Video, was ich da wurde auch schon wieder das ganze Unboxing, ich to wezmu. A takže první vám ukážu, co to udělalo moje zbraň. Ano, udělalo to toho za takový díry. Já jsem udělal tohle. Tohle můj tohle. A já tohle. Ano, a teď se koukne na moje kuličky. Ano, jsou takové. Jsou kluky. Ano, jsou to kluky. Ne, to jsou klíčovky. Tisíce si mi nevěříte, tak. Poslední. Je. Moje zbraň. Ano, je to moje zbraň, Glock. Zásadní katý zbraně. Kolčky. A vím, že natáčím parkour, ale tak toho a vlastně jako se chtěl natáčit, jo, takže jako tak no. Můžu ještě ukázat. Takže je to dobrá zbraň, vlastně beru to tak. Napište do komentářů, jestli se vám tohle video líbilo, jestli vám zbraň, tak dejte like. A když ne, tak dejte dislike. A to je všechno, takže čau.